Už se říkat R. Ne, to je roztomilý. No, mně teda nepřijde. Proč nebude mluvit vulgárně neměli? Stačí to moje vole. Tak ty vole, teď tam je scéna. Big Lebowski, vole. Cože ty Lebowski? Big Lebowski. Big Lebowski. Filmová vize, vole. Filmová ikona. Jsem mutá hlava. To je přesně to, co jsem říkal. Že se zvolili kámo, takže je ten Pink Panther, jo. Já hodím držku. Ty. Tak v Praze v metru, co? Ten se ještě natáčí, když nám. Jdem dál. Co zaříct?